Tak jak se to stalo, Pavle? Jak se stalo co, kurva? Byl jsem solárku na 27 minut. Vyzeráš jak Michael Jackson, když mu bylo 8. Imre neser mě, kurva. Myšika chodí na 30 minut. Ty vole, to je v píči. Co bude takhle dneska večer vo Vestě? Vždyť si nejspíš budou myslet, že jsme nějaký emigranti nebo co. Ty vole, to bude sranda, už to vidím. Zastav mi pak takhle toto příjem PBčko, koupím něco v akci. Máte nějaký chlast, kurva? Doufám, že jo. Tak kurva, máte nebo ne? Jasně, že máme, kurva. Tak to jsem rád, kurva, protože já se chci dneska nadrbat. Rozumíš tomu? Nadrbat. A pak chci tančit. Třeba se s myšikem. Mně je to fuk. Chápeš, Pavle? Já chci jenom tančit. A zabávat se, to píči. Kurva, Pavle, řekni už něco. Tak fajn, víš co? Budu teda mluvit já. Co povíš na mý nový náušnice? Co? Jsou pozlátěný. Pojčil jsem si jich od jedné babičce z nemocnici. Chápeš tomu? Když chceš, půjčím aj tobě. Tobě by se taky zešli, co myslíš? Ale dík sakru, víš dobře, že nosím pirsáče jenom na místě, kde to bolí. Například na penise nebo tak, jo. Pavle, kurva, ty seš zvíře. Já jsem píč. Sakra, tahle písnička mi už leze na nervy. Robo Grigorov, ty kokse. Ty máš teda vkus, to pič, Pavle. Ale zase lepší jak dotem do oka, ty vole. A mimochodem, ty tvý vlasy, kurva, old school, lebo ty tvý jsou fakt new school. Tak fajn, dobře, ale tohle je příčesek. A je to vyžehnaný, chápeš tomu? Tohle se dneska nosí, chápeš? Keď chceš být dneska vo Vestě in, musíš nějak vypadat. Ne jak nějaký emigrant do píče. So solárkem musíš být opatrný v čeče. Apropo, co bude dneska s myšikem? Doufám, že nebude do večeře opravovat tu skrvenou babetu. Dělá si prdel, ale lepší kupuje celý Harley Davidson. Kurva, já to jebu, ten chlapec je bohač. Víš co, dám jenom muziku, už mám dost. Dej si co chceš, kurva. Co povíš, není je to lepší, ne? Tak jasně, už nech je večer. Už mám chuť na tu skurvenou whisky. Tak já taky, ale už potřebuju čurat, tak byste mohl kurva zastavit. Teď mi se chce aj srát, ty vole. Normálně mám stresy z večera, ty vole. Vždyť to cítím, kurva. Mohl by seš odparkovat. Alebo se ti mohou vyšťat tady na koberec, ale to se ti asi líbit nebude. Nejspíš ne, viď? Já ti nevím, Imre, ale strašně to tady smrdí. Proto ti vravím, zastav už. Vždyť jazdíš kuse, seš jak Schumacher, pak dopadneš jak on. Uvidíš. Tak co, Imre? Viděl seš takovýhle zbraní někdy? Tak takovýhle jsem se hrával, když jsem byl malý. Hlavně najdíme nějakový ty záchody. Kurva, zmáčknu to, tak se poští akurát. Já jsem se už posral, ty vole. Sakra, takhle nechceš jet do Veste, doufám, co? Mám plenku, vole. Kurva, ty umíš, ty seš pašák, Pavle. Always rolling with an entourage cause you're insecure. I know the truth about you, you's a hoe. Puss ass nigga, and I mean everything I say. So stop the interviews and come see a nigga and throw them hands. Cause I promise it's gonna end up like Tupac and Biggie, fuck nigga. Pussy! Pussy! I smell some pussy!